Hezký den, vážení diváci. Vítejte u dalšího vydání magazínu z Olomouckého kraje. Nejprve vám prozradíme, kdy a kde se narodilo první dítě v našem kraji v roce 2024. První miminko roku se v Olomouckém kraji narodilo 1. ledna krátce před 11. hodinou dopoledne v šumperské porodnici. 19-letá maminka Kamila Marešová z Jestřebí dala holčičce jméno Rozálie. Jsme se tak domluvili, že prostě má, nevím, líbí se mi růže třeba, tak rovnou jsem tak jako přemýšlela nad tím jménem mají. Je to krásné, to přivítání miminek, že všichni starostové v úzovkách nadáváme, jak se nám vylidňují regiony a jak se snižuje porodnost, ale tady tyto okamžiky bychom si měli připomínat. Takže pro nás velké potěšení, že to mohlo být v Šumperku. Rozálie vážila 3,5 kila. Délku miminka v šumperské nemocnici měří až pár dnů po porodu. Když se narodí a okamžitě začnete natahovat a měřit, je to pro ně velký šok a stres. A my je tomuhle stresu chceme tomuhle stresu vyhnout. Jak už to bývá zvykem, kolem prvního občánka roku je vždy už v porodnici velké pozdvižení. Mamince i děťátku přinesli dárky hosté v čele s hejtmanem Olomouckého kraje. Maminko, paní Marešová, vaší dcerušce všechno dobré, hodně zdraví, štěstí i vám samozřejmě. Já jsem tady rád, protože kromě návštěvy maminky, kterou jsme tady absolvovali, což byl tím hlavním účelem té naší návštěvy, tak nám tady kolegové ukázali i kousek toho celého porodnického systému. Celkem máme 3 porodní boxy, 2 jsou určeny k porodu a ten třetí je určen především k observaci po císařském řezu, anebo když nastane předčasná děložní činnost, tak potom hlídáme ty maminky, abychom to miminko uchovali ještě co nejdéle, aby nám neporodila předčasně. V loni se v šumperské nemocnici narodilo celkem 695 dětí, což je zhruba o 100 méně než rok předtím. Připočítáváme to vlastně celkovému poklesu porodnosti, který jde napříč republikou. Obecně těch 10% mínus porodu si myslím, že postihlo většinu porodnic v České republice. Chlapcům dávali rodiče v Šumperku nejčastěji jména Matyáš, Jakub a Jan. U děvčátek vítězili Eliška, Viktorka či Adélka. V minulém roce se však objevila i jména méně tradiční. Patří mezi ně například Barnabáš, Křesomil, Eileen, Nathan. Nejmenší miminko, které se vloni v šumperské porodnici narodilo, byl chlapeček s váhou 1790 gramů. Naopak cvalíkem roku se stal taktéž chlapeček s váhou těsně nad 5 kilogramů. Olomoucká rodačka Tereza Janošíková je nejlepší českou orientační běžkyní. Závodí za SK Severka Šumperk a v rámci přípravy na novou sezonu se objevila v Prostějově. Orientační běžkyně Tereza Janošíková je hlavní hvězdou české reprezentace. Olomoucká rodačka, která závodí za SK Severka Šumperk, na sklonku loňského roku zavítala v rámci přípravy na novou sezonu do Prostějova. A hned přepsal historické tabulky závodu, který pořádal tamní klub orientačního běhu. Naskytla jsem se v Česku tady na pár dní a vlastně i u Olomouce a tím, že jsem z Orientáku a znám vlastně moc blízce hlavního organizátora, už jsem to vlastně i pár let zpátky jako ještě mladá dorostenka běžela, tak jsem si říkala, že není lepšího programu takhle na Silvestra, než si jít zaběhnout. Tereza v Prostějově časem 7 minut 9 sekund překonala čas Anny Brichtové z roku 2015. V kategorii žen, ale tam vzhledem ke kvalitám Terky Janošíkové, která je v současnosti na 6. místě ve světovém žebříčku v orientačním běhu jako nejlepší Češka, tak tam jsme to trošku očekávali. Závod zvládla Janošíková naprosto hladce, jen potvrdila, že patří mezi světovou elitu. Běžela naplno od začátku až do konce, i když to pro ní bylo v podstatě jen zpestření tréninkového drillu. A trať v prostějovských Kolářových sadech si pochvalovala. Mně se líbilo moc hezky a jsem ráda, že jsem nakonec byla i schopná běžet, protože jsem měla teďka bohužel trošku nějaké zdravotní trable a nebyla jsem si do poslední chvíli úplně jistá, ale nakonec to bylo moc fajn a přeci jenom je to takové zpestření neustálého každodenního tréninku a i běhání třeba na tartanu a na atletickém oválu, tak tady ta trať je moc hezká, že taková jako variabilní, střídá se jak povrch, tak směry a je to moc fajn, takže je super vidět, kolik lidí se tady zase dneska sešlo a užívají si takhle běhu a sportu. Nejlepší česká orientační běžkyně současnosti už se chystá na novou sezonu. Samozřejmě ani pro rok 2024 nemůže chybět v národním týmu. Hlavně se věnuji orientačnímu běhu, takže se připravuji na nadcházející sezonu, která
bude plná 4 hlavních vrcholů, včetně mistrovství světa, mistrovství Evropy a světových kol poháru, takže ale samozřejmě vrchol bude mistrovství světa, které máme zaměřené na sprintové disciplíny a koná se ve Skotsku příští sezónu, takže k tomu se směřují nejvíce. Janošíková je medailistkou ze světových her a mistrovství Evropy. Je 6. ve světovém žebříčku. V současnosti kromě SK Severka Schumperk běhá také za finské Jyväskylä, které reprezentuje ve Skandinávii. Úspěchu už dosáhla mnoho. Například pro český orientační běh v roce 2022 získala premiérovou stříbrnou medaili ze světových her.